A těch reklam nečekám nějaký velký přepich. Jinak, já jsem zapomněl nějak se zmínit, že každá zbraň má jiný útoky. Když si vezmete třeba meč, vám to teďka ukážu. To napravím. Move tabik. Jo. Podobný to budete mít na ovladačích. Ale kušuj. Když si vezmu zbraně, tak tam to funguje zase jinak. Je to logický? Proč je to zase nerfnutý? Ale kušuj. Ne, já si to musím plít, že? Tak, tady to máte úplně easy. Pravým tlačítkem. Vlastně vypalujete na kvéčko a levej. To je všecko. Balistická střela jakoby první zasažení hitem televizním, kanálovým a tak. No. Zduř, já vás tam všechny zdravím. Omlouvám se, řešil jsem, jinak vás chci informovat o tom, že děkuji moc všem, že jste mi trošku pomohli k tomu procesoru. Nenutím vás k tomu. Golden Sniper, vítej tady. Myslím, že jsi tady ani jednou nebyl. A důležitá informace před streamem nebo i ve streamu se budou občas ukazovat reklamy. Je to Lutz. Já, že jim tam, že budu postovat reklamy, oni mi za nějakou dobu by měli poslat na PayPal vlastně nějaký drobný. Nečekám, že to bude moc, ale to nevadí. Jinak další věc, co nás čeká po Dauntless, chcete to vědět? Doufám, že jo. A budu dohrávat tu encody. A pak mám pro vás překvapení, to byste asi nečekali. A můžete si stipnout, co to je za hru. Takže buď to bude dědeček a babička, nebo to bude policajt ve vězení, nebo to bude něco s kostkama. Akorát, že budeme hrát nějakou hru, nebo já budu spíše hru, kde bude jenom Dauntless, nebude jenom Dauntless, to nejde. To byste tady museli být celou dobu, abych dal tak 4 hodinky. Dneska byl update, jak jsi mi Michale psal, zduř Foxiku. Já zase mezi tím budu papat. Babička, OK. Můžete vybrat, na kterou potvůrku půjdu, na který monstrum. Buď můžu jít země, vzduch, moře vzdálená. Cože... A jo, jasně. Když máte jiný nick, já to nepoznám, že jo, měli byste mít stejný. A pak informace pro vás, Košína, OK. Informace pro vás, změnil jsem logo, doufám, že se vám bude líbit, je tam vlastně český lev. U videí, anebo u streamu, pokud by to, vy se díváte, jak by tam měla být ikonka, červená a na YouTube přímo na channelu. Bude černá v bílým, ona je to teda průhledný. Důležitá informace ještě, já to teda nebudu zdržovat, je pokud si na to skerna jakýho. Můžu dát Rockfalla, anebo obyčejnýho. Záleží na vás. Důležitá informace, než si na to zvyknete, zůstává stejný logo na Facebooku a na Twitchi a tak dále, kde to prostě jenom jde. Doporučuji vám prostě sledovat Facebook, na Instagram se nemám čas dostat. Košína nemůžu dát sám. Vlaječky by mohly být dneska. A kdyby se náhodou... Ano, já taky vídám tu kachnu, ale nechápu z jakého důvodu. Asi než se to updatene. Možná je to bugle. Jestli to chcete vidět, tak chvilku vydržte. Já se přepnu tady. Dám si povolit náhled a na chvilku vypnu Dauntless jako zobrazení. Tak. Tady máte moje nové logo. Pak bude ještě v černým. Tam by se mělo zobrazovat na kanále přímo. A u videí jakože tam bude napravo dole tohleto logo.
Nevím za jak dlouho, ono to prej trvá třeba 6-5 hodin, než to zpracujou. Oni to samozřejmě to ID, nebo jak se tomu říká ta metrika, to se zpracovává. Jinak chci vás informovat o tom, že jsem se rozhodl ještě další věc. Pokud budete aktivní, budu vás doporučovat, udělám takovej speciální seznam. Když budete chodit na streamy, tím vás vlastně můžu podpořit. Dobrý nebo špatný? Já jsem udělal ještě jednu blbost, tady potřebuji něco skrýt. Tak. Zakázat náhled, jdeme na to. Já stejně toho košína potřebuju. No v čem podpořit? Pokud jste aktivní, jak na svém channelu, nebo snažíte se něco editovat a tak dál, nebo točit videa, tak tam budete podporováni. I když budete třeba trošku neaktivní, ale snaž se aspoň jednou za čas třeba zkusit video, nebejt sprostý a tak. No. A tím pádem, že vás podpořím, nechci vás do toho nutit a nutit vás nebudu, protože to je špatné. Počkat, kolik to potřebujeme. Já si vezmu schválně meč na toho košína. Nejsilnější, co tady mám. Bladec. Tak. Máte to tam samozřejmě připsaný. Už 4 dny jsem nevydal video, to nevadí. Horší, kdybys nebyl aktivní třeba rok. Nebo... No prostě rok, to už je mrtvý potom. A byl bych moc rád, kdybyste mě tam jako třeba zohlednili nebo tak. I za to sdílení a za všechno jsem stejně rád. Nenutím vás k tomu, já to budu dělat jenom ze svý vůle, takže o nic víc nejde. Ať jsem všechno řekl, tak jak jsem chtěl. Chceš se naučit natáčet, editovat? Musíš... Doprčit, teďka jsem nervózní. Musíš použít nějaký jednoduchý program, což bys mohl použít... Ne, Vegas, ten je na tebe moc složitý. Záleží na čem budeš zkoušet jako editovat na mobilu. Nebo potom, jestli na počítači, tak ti můžu doporučit taky něco. Over Director, jo. To je špatný. Nic moc program. Aha. Radši si kup Sony Vegas na PC. Vážení a milí, jestli chcete začít stříhat, editovat a takové tyhle věci, tak vám postačí free programy a je jich dost a v dnešní době jsou hodně kvalitnější než nějaký Sony Vegas. Samozřejmě Sony Vegas má svoje, ale taky záleží, jak máte výkonný počítač a taky hlavně, jestli to budete editovat přes procesor nebo přes svoji vlastní grafiku. Uvědomte si, že 10-minutový video se vám bude renderovat třeba 3 hodiny. Když bude dobře editnutý ve Full HDčku. Sony Vegas je sice super, ale já málem spadnu do voidu. A zase tam spadnu. Ne. Ne. Tak. Takže asi tak. Já vám můžu doporučit Red Shark, Hitfilm. Ten umí lepší věci než teda jakože v základu, než Vegas. Jediný, na co jsem zatím nepřišel, jak tam nahrávat svůj vlastní hlas, ale někde to tam určitě je. No, když streamuješ, ale taky záleží, jestli něco nechceš editnout a udělat nějaký ten timelapse a tak. Košín mě nakošil. Vážení. Skočil mě na hrb. Já za to potřebuji jíst tu polivku. A já už teda jakože dělám akorát tak obrázky nebo tohle, že jo, grafiku.
No tom právě nemůžeš stříhat, jo? Jo. Oh. Bombičky. Na to, že má tahle zbraň přes 400, tak je úplně na prd. Jo, tohle, když do tohohle půjdu, tak ten košín po mně půjde. Ale to zkusu znázornit. Třeba dneska bude hodnej, jo. Já ho jdu dnes po druhý. A potom, jako... Na to menší editaci, dejme tomu... Se hodí, ale já už nemám čas ani editovat. Mám mraky kolem a jsem rád, když mám volno a můžu si jen tak zapařit. Ne, že jako, že to beru jako práci, to už by bylo moc. 500 her. Že by se vychloubal, mám ve Steamu. RPGčka, ART, strategie, od každého něco prostě. A mimo Steam mám tamhle v Policii, na to se mi už práší léta. Třeba skorečka a tak. Jaj, Blafanda. Čeká se stream. Vážení, dejte si to třeba na nižší rozlišení, jo? Tohle je takovej čínský drak, přírodní. Jo, se svědí nos. Au! Poprvý down? Málem. Jo, košíne, vole. Sejmu. Když to budete celou dobu, udělám klidně 3hodinový stream. Aspoň uvidíte, jak je těžký pak vlastně se nalevlit a získat materiály. Proto je dobrý chodit třeba ve 3, ve 4 nebo aspoň ve 2. Jo, ten nos je hroznej. Nech mě napít. On mě sejme. Když já mám dělat svůj OP, tak takovej pěkný, no. Ale teď já nemám rád květinače. Já mám rád radši zahradu. Jo, jinak. Osmičko, tady máme mezi sebou mladého klučinu, jak se chovejte podle toho, jo. Díky moc. Ten aspoň umí háčky, ale neumí všechno. A to nechodí do školy, to by se měli stydět mnozí. Kousnu tě to. Asi vezmu ten buff. O, tak ne, no. Jo, už mě začínáš vytáčet, pojď. Já mám taky košín. A s tím joystickem, jestli se nepletu, s ovladačem. Půjdete prva do školy. Podle toho, co píše, tak to je hodnej hošik. Má budoucnost, pokud se neskazí. Ty vole, dá mi facku za 100, no tak. Nebo spíš za 150. Jo, přesně, Michale. Tyhle, tak já je zvednu. Víte, proč nehraju s někým? Málo kdy potkám poslední dobou někoho dobrýho. Tam ten má košin brnění.
Košáček. Zbraň mu moc nedává, tyjo. A měla by. Tak Repax si už si zdrhnul. Super. Ne, ještě ne. A tam nevidím. Teďka jsem mu dal za 152 krát, ale nic moc, no. Viděli jste 2000? Asi to musí být nabustěný. Takže. Hej, to je. Měl zacvičit nejlépe. Jak žádný frame drop tady nemám, je to v zeleným, tak by to mělo být všechno v pořádku. Pokud máte vy nějaký problém, tak to pochopím. Nebo spíš YouTube vás nechápe. Tam to běžíš, tady nebude. Běžíš blbě, kámo. No, já jsem ti to říkal, máš poslechnout masera, víš co? Nejlíp píše do kopce. No nedělejte ze mě tupce, když tady popojíždím do kopce. Zasekla se mi převodovka. Doma se mi spálí bábovka. O můj bože, jak to, že to je? Ale proč tady jsou ty listi? Hele! Ještě, že jsem si toho všimnul. To není daleko. Ok, on bude tady nalevo. Kdybych náhodou umřel, tak mám. A jestli to začnete hrát, tak vám to vřele doporučuji, protože Battle Pass, no Hunting Pass, tady je. Za 5 euro tu máte 1000 platiny a ono hodně se to vyplatí. On umřel. Já ho viděl v úterý a on ještě umřel. A to už máme sobotu. Ale jakou? Ivan! Pojď. Počkej, jochu. On mu to nedalo žádný hit, no to je škoda. Zase měl vzít ty zbraně, to by dostával teďka kolepec. Sem! A kam to seká? Oj! Karambo! Ne, ty mě nevezmeš do víru, kámo, já prchám. Aha, no to zatím nejde. Ty moc nedal. Jinak lampu musíte používat na toho určitýho, ono vám to pak dává nějaký damage, nebo takedown. Co? Vy jste všichni dole. To nevadí, že jsi mladý.